obchod s pitnou vodou před vrchním soudem. Podle předchozích rozsudků byla privatizace vodovodů a kanalizací nemravná. Kontrola nad zisky se má vrátit do rukou měst a obcí. Prodat cizí firmě podnikání se strategickou surovinou, to se v civilizované zemi jen tak nevidí. A přesně to u nás udělali politici v 90. letech, kdy vodní hospodářství přenechali nadnárodním koncernům. Městům a obcím zůstaly náklady, zisky plynou do zahraničí. Tímto tématem se v našem pořadu zabýváme pravidelně. Vrchní soud v Olomouci bude ve čtvrtek rozhodovat jeden takový případ, který se stal ve Zlíně. Baťovo město kvůli svému vedení už přišlo o zhruba 3/4 miliardy korun. Více David Macháček. Podle mého názoru strategický zahraniční partner v podstatě převzal fungující systém vodárenský a začal ho provozovat za účelem svého zisku. Nic se nezměnilo, lidé zůstali stejní, změnili se jenom nálepky a loga na monterkách, na objektách. My jsme uměli všechno, on si převzal naše zaměstnance, převzal si naše know-how a převzal si i naši ziskovou část. V České republice fungují zjednodušeně dva základní vodárenské modely. V tom prvním si vše kolem pitné i odpadní vody spravují sami města a obce. Patří jim potrubí i technické vybavení, a od lidí vybírají peníze, za které udržují celý systém v chodu a modernizují ho. V jiných regionech se ale zhruba na přelomu tisíciletí politici na radnicích rozhodli, že obce si ponechají v majetku jen potrubí, které budou pronajímat soukromníkovi. A ten se postará o dodávky vody a nechá si za to od lidí zaplatit. My jako občané platíme cenu za vodu jako vodné stočné. V této ceně je kalkulovaný schválený zisk, činí 10-15-20% podle schválení. A ten rozdíl je v tom, že pokud vodárnu provozuje obecní vodárna, tak tento zisk zůstává v této vodárně. Pokud vodárnu provozuje soukromý subjekt, tak tento zisk, který vlastně od nás tahle vodárna vybere, je odváděn mimo republiku do kapsy soukromých subjektů. To je i případ Zlína. Potrubí patří firmě VAK Zlín, kde je největším akcionářem město. Provoz zajišťuje Moravská vodárenská, 100% vlastněná francouzskou Veolií. Kolik ročně z toho, co lidé odevzdají ve vodném stočném, tak zmizí nenávratně pryč? Tak ročně bavíme se o finančních prostředcích v objemu 80 až 100 milionů, jenom tady na Zlínsku. Toto jsou údaje z oficiálních kalkulací vodného a stočného, které na Zlínsku vybírá francouzský koncern Veolia skrze svou akciovou společnost Moravská vodárenská. Od roku 2004, kdy Veolia na Zlínsko nastoupila, vyrostl její nasčítaný zisk na téměř 3/4 miliardy korun. Ve VAKu Zlín to vychází tak, nebo je to udělané tak, že dostane podklady od Moravské vodárenské, kde je určený zisk a představenstvo tohle schválí většinou bez jakýchkoliv rebelí. V praxi to znamená, že z každého kubíku vody, za který lidé platí ve Zlíně 86 korun, je už dopředu 11 korun vyčleněno jako zisk zahraničního koncernu. Že tyto peníze odtečou do zahraničí, se dá vyčíst ze stručné věty ve výroční zprávě. Společnost předpokládá použití zisku na výplatu dividend. A jediným akcionářem, kterému dividendy náleží, je francouzská Veolia. Strategického partnera moc nezajímá obnova majetku, protože ty investice leží na bedrech města a obcí. Strategický partner provozuje se ziskem a zisk vlastně odvádí formou dividendy mateřské společnosti. Popravdě řečeno, koncern není pachatel. Koncern může přijít, bouchat na dveře, vykřikovat, co chce, slibovat, co chce, ale dokud vy mu ty dveře do té vodárny a k tomu monopolu nepustíte, neotevřete jako politik, tak se nedostane a nevinkasuje ani korun. To znamená, problémy nejsou koncerny. Koncern prostě je přišel vydělat a když narazí na hloupé politiky, tak to zrealizuje. Hloupé nebo ochotné. V letech 2002 až 2006 vládla ve Zlíně koalice ODS, sociálních demokratů a lidovců. A právě čelní politici z těchto stran otevřeli zahraničnímu koncernu Veolia dveře ke 100milionovým ziskům. Primátor Tomáš Ulehla z ODS a jeho náměstci Martin Janečka z ČSSD a Milan Soldán z KDU ČSL.
Tak kdyby tady nebyl strategický partner, což je Moravská vodárenská v tom řetězu, tak by byl přímý vztah vodárna spotřebitel bez prostředníka. Takže peníze, které vlastně teďka odtěkají mimo republiku, což je zisk Moravské vodárenské, by zůstávaly tady u nás a za tyhle peníze by se mohlo obnovit infrastruktura, dělat se nové vodovody, kanalizace. Byl slíben přístup k dotacím. A naopak, přesně to uzavřením této smlouvy se přístup k dotacím ztratil. Takže VAK není způsobilým žadatelem o dotace a stejně tak ani obce a města v jeho působnosti, což je, myslím si, že tragické. Je pravdou, že když byl zaváděn v roce 2004 provozní model, tak jsme předpokládali, že VAK Zlín bude žádat o dotace. Nicméně pravidla se změnila a VAK v tuto chvíli o dotace žádat nemůže. Přestože tehdy politici věděli, že převedením výdělečné části vodárenského podniku na zahraniční koncern odříznou obcím přístup k dotacím, Veolii do systému pomocí komplikovaného převodu akcí a hlasovacích práv pustili. Dodnes na tom nevidí nic špatného, nebo se vůbec nevyjadřují. Dodnes dostatím dostupem, já z Veolii spolupracuji v mnoha jiných věcech. Je logické, když vstoupí někam privátní subjekt, který prostě podniká, takže generuje zisk, tak to taky odvádí svému majiteli, v tomto případě zahraniční. Samozřejmě kauza se dá udělat ze všeho, ale kdybych to bral z toho prioritního záměru, takže to nedalo udělat lépe. Já jsem to zastupitelstvo nepředkládal, nevypracovával. Já nemám k tomu se říct po 15 letech. Milan Soldán, podle veřejně dostupných záznamů tehdy nejaktivnější propagátor vstupu Veolie, nejprve souhlasil s telefonickým rozhovorem, ale pak přestal telefon zvedat a neodpovídal ani na vzkazy. Předseda představenstva VAKu Zlín Svatopluk Březík, kterého zlínská radnice, co by hlavní akcionář, dosadila do křesla v loňském roce, rozhovor k tomuto tématu opakovaně odmítl. Já jsem všude na internetu, já už jsem tam dávám tolik fotek a tolik videí, že já už prostě další zveřejňování prostě nepotřebuju, nezlobte se. O rozhovor jsme žádali i generálního ředitele Moravské vodárenské Martina Bernarda, který je současně členem vedení Veolie. Jeho mluvčí zaslala pouze písemné vyjádření. Nepovažujeme za účelné a jakkoliv přínosné vyjadřovat se v rámci pořadu, v němž je předem jasné nejen jeho zaměření, ale i celková prezentace situace. O co obyvatelé Zlínska přichází, dobře ilustruje nedaleký Přerov. Tam si po celou dobu provozuje vodárenství samo město společně s okolními obcemi. Tak my jsme od začátku z privatizace máme smíšený model, kde jsme vlastně sami si svůj majetek uhospodařujeme, sami ho udržujeme, obnovujeme a vždycky jsme na všechno ty vlastní prostředky získali a stačili nám. Zisk až do roku 2012 zůstával ve společnosti a rozhoduje rozdělení valná hromada. Když to vemu, zisk k rozdělení byl vždycky zhruba kolem 10 milionů. Kromě toho, že zisk z vody nikdy neopustil přerovský region, získali městské vodovody více než 500 000 000 korun na dotacích. Dalo by se říct, že jsme získali zhruba 600 milionů korun na různých dotačních titulech a všechno to šlo do těch investičních akcí a když to vemu, do oblasti kanalizací. Zlín od předání vodního hospodářství Veolii žádnou takovou dotaci nezískal. Město Zlín především nějak nepolemizuje o tom, co je nyní. Ten provozní model byl zaveden v roce 2004 a je stále platný. Ty smlouvy jsou platné a je nutné je tedy respektovat. Proti způsobu, jakým Veolia vstoupila do českého vodárenství, protestuje už 12 let ekonomický konzultant Radek Novotný. Proti postupu použitému ve Zlíně podal žalobu. Ta žaloba byla podána v roce 2004, kdy došlo k uzavření smluv mezi okresní vodárnou VAK Zlín a koncernem Veolie. A žaloba vznikla postupně. Je to důsledek, jako kdyby pokus obrany té vodárny před tím, co se v té vodárně spáchalo. Čerstvý rozsudek Krajského soudu v Brně vyvolal pozdvižení. Soudce Miroslav Weinstuck totiž jednoznačně uvedl, že privatizace ve Zlíně neproběhla v souladu se zákonem a je tedy neplatná. Soud vyslovuje neplatnost usnesení mimořádné valné hromady, která schválila prodej části podniku vodovody a kanalizace Zlín společnosti Zlínská vodárenská. Jednání většiny je v demokratických zemích normou jen tehdy, není-li postaveno nad zákon. Díky soudu bylo rozkryto, že jednání od prvopočátku bylo připravováno ve spolupráci s Veolií. Ta získala a
získala přístup k hlasovacím právům, kterými si potom nechala prohlasovat to, co sama potřebovala, ve svůj vlastní prospěch. Průlomové rozhodnutí, které může privatizaci vodárenství na Zlínsku úplně anulovat a vrátit vše zpátky do rukou měst, nechtěl soudce Miroslav Weinstuck komentovat před kamerou. Místo toho poskytl písemné vyjádření. Když jsem začínal, doufal jsem, že jednou napíši perfektní rozhodnutí s jedinou větou. Nikdy se mi to nepodařilo. Ve vztahu k této věci mě to nedělá problém. Veškerá faktická moc v České republice patří nadnárodním koncernům nebo jiným korporacím. Všechno ostatní je stále trapnější hra. Hek hábí kvé dixí. To je vše, co jsem chtěl říci. Rozsudek zatím není pravomocný. VAK Zlín se proti němu odvolal, a to přesto, že otevírá cestu k tomu, aby se celý obchod s vodou vrátil do rukou městu a všechny peníze zůstaly v regionu. Pak se nějakým způsobem rozhodl a město Zlín se o tomto rozhodnutí dozvědělo. Nicméně je také pravdou, že následně Rada města Zlína podpořila jakékoliv další kroky, které VAK udělá pro sklidnění situace v této společnosti, a tedy se dá říci, že město Zlín velmi podrobně sleduje a pečlivě vývoj v této oblasti. V tomto procesu měl každý vztah, krok a manipulace svůj smysl, byly přesně načasovány, stejně jako jednání každé právnické nebo fyzické osoby z této organizované skupiny. Žádné jednání, žádný vztah nebyl nahodilý, proces, který proběhl, byl mimořádně nemravný. Vedení VAKu Zlín a Moravské vodárenské nechce rozsudek komentovat. Já prostě teď, v době, kdy se chystá soud, v době, kdy tady běží další trestní oznámení, já prostě nechci chodit do televize a prostě vystavovat tu firmu ještě dalším eventuálním prostě atakům o tom, co tam řeknu a co tam neřeknu. Ten rozsudek je důležitý hlavně v tom, že on dokonale popisuje na základě reálných důkazů, jak ten tunel byl realizován. Jak byl realizován a co, k čemu vede. K čemu vede, to znamená, že ten režim, který byl nastaven, je v podstatě to, že jsme mezi lidi a vodárnu nainstalovali soukromý penězovod, způsobem, který byl absolutně nemravný. Domníváme se, že i Česká televize by se do ukončení tohoto sporu měla zdržet prezentací stanovisek stran sporu, a to s cílem nezasahovat do nezávislého rozhodování soudu. Současně bychom vás rádi upozornili, že naše společnost se bude jakémukoliv možnému zásahu do jejich práv bránit právní cestou. O odvolání bude Vrchní soud v Olomouci rozhodovat tento týden ve čtvrtek. Tak pokud by nabylo právní moci rozsudek krajského soudu, který říká, že valná hromada z roku 2004, kde se rozhodlo o provozním modelu, je neplatná, tak to by pro nás bylo obrovské vysvobození, protože v tu chvíli bychom si sáhli na evropské peníze, mohli bychom spravit nebo zrekonstruovat naši vodohospodářskou infrastrukturu, no a samozřejmě bychom nemuseli sahat do našeho rozpočtu při každé větší investici do kanalizací. Voda patří do rukou měst a obcí a státu, a ne do rukou koncernu. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.